Takže dobré ráno, žáci. Dobré ráno. Dneska jsem vám chtěla oznámit to, že k nám přijde nová žačka. Jmenuje se, už ani nevím, jak se jmenuje, protože je prostě taková divná. Takže, ale jako není úplně divná, ale je taková jiná, než jsme my. Takže přestoupila na naše gymnázium, takže pojď sem, nevím, jak se jmenuješ. Jelikož si tady moc neříkáme jménama, tak nás bude zajímat jenom tvoje příjmení. Armstrongová. Dobře. Armstrongová. Běž se posadit. Kam? No, do té prázdné lavice, co je tady vepředu. Aha, ale ostatní tam mají ještě místo. No, ale na gymnáziu se sedí jakože sama v lavici. Aha. Tvoje teta psala, že už jsi byla na gymnáziu. No, ale na soukromém. No, dobrá. A tady máš seznam, nebo jakože já ho asi spíš pošlu tvým rodičům, nebo spíše tvým tetám. Co všechno budeme potřebovat za sešity, aby se měla přehled všech sešitů? Dobře. A mezi tím si dáme menší úkol z angličtiny. Rozdělám vám... Ne, angličtinu jsme měli minulý týden. Co nám to zbývá? A dějepis. Takže rozdělím vás do dvojic, ve kterých budete pracovat na vlastivědném projektu. Max bude s Torem. Jo, jsme spolu jako vždycky. Alf s Kikou. Jo. A Stacy, ty si vezmi tu novou. Skvělý. Takže každý si vybere téma od strany 56 až 58 a tam si najděte nějaké téma, se kterým se budete zabývat. Je tam těch témat opravdu hodně, takže každá dvojce ať má něco jiného. Myslím, že těch témat je tam 5, takže si napíšeme, kdo co bude mít. Jsem ráda, jak jste se rozhodili rychle do skupinek a jak jste si vybrali své témata. Hodně se mi to líbí. Témata jsou skvělá. Jenom myslím, že lesy tam úplně nezapadají, ale jinak skvělé. Samozřejmě očekávám, že si zase kluci vybrali to nejkratší, co našli. Trošku. Nevadí, když tak vám dám ještě něco jiného. Příště to budete mít delší. Pořádně vám to příště zkontroluju. Takže zatím vám asi dám další úkol na doma. Takže jsem ráda, že jste tu matiku vypočítali tak rychle, protože už máme po 9. hodině a konečně můžete jít domů. Ale ještě předtím si prosím sejděte, udělejte nějak ty projekty, protože na nich docela hodně záleží na vaší známce, která se potom bude počítat do celkového vyhodnocení, které potom bude na vysvědčení. Takže asi nějak tak. Ještě se to bude započítávat do středních škol a lépe propracovaných gymnáziích. Takže už vás nechám. Tady si zajdem se my 3 na Starbucks, ale tak to není špatný nápad. Když teď máme velkou přestávku, tak no, můžeme jít teď. Jo, tak to není špatný nápad. Tak jdem, holky. Počkej, prosím. No, co je?
chtěla jsem se tě zeptat na ten projekt, kdy ho začneme dělat. Začni s tím ty. A potom třeba se sejdem ve školní knihovně. Tu najdeš. Jo, procházela jsem jí. Tam se sejdeme kolem za hoďku. Dobře. Už tam zatím makat. Já mám ještě naplno něco doma s domácíma pracma, takže budu muset jít. Takže jdeme, holky? Čau. Asi už bych taky měla jít, ale kudy? Tudy. Jo, děkuji. No a příště byste mohli srovnat lavice. Nevadí.